Zdravím všechny, udávám zda pevnost a vítám vás u dalších novinek z Minecraftu na desítky. Dneska teda už u pre-release 2 verze, kdy si ukážeme teda, co se zde měnilo. Jelikož už tu jedna desítka se už blíží na vydání, tak byly upravené tyhle následující změny. Pokud si vzpomínáte, jak teďka byly předány ty spawn eggy na husky a streje, tak už ani nejsou a ani nespawnují. Když napíšeme spawn, tak byly odebrány skoro všechny spawn eggy, co zde přibyly, kromě polárního medvěda. Také zde chybí jakoby na ty skeleton horsy a zombie horsy a na osly tyhle spawn eggy a taky na ten speciální na ty kočky, takže úplně oddělali ty spawn vajíčka. Dále byl zpátky navrácen craft na endstone bricky pomocí klasického tohle postupu. A nyní si ukážeme všechny nové zvuky, které zde teda přibyly. Prvním z nich je enchant table, když dáme tady při použití a něco si enchantneme, například tady meč. Slyšte se ten zvuk úplně luxusní, jo. První nové zvuky se týkají huska, když chodí a dělá to následující zvuk. Umírající husk, když mu bude dávat damage, tak bude dělat následující zvuk. A když bude žít, tak následující tento. Tokem děsivé, tyjo, wow. Dále zde máme streje. Když bude teda žít, to bude dělat následující zvuk. Když dostane damage. Když strej zemře. A při chůzi bude vydělat následující zvuky. Když bude chodit polární medvěd. Zvuk malinkého prdoli. Když bude chtít polární medvěd varovat. Když bude zkrátka normálně žít, že jo? Když dostane damage. A když zemře polární medvěd, udělá následující zvuk. Vítr skeleton má tedy nyní nové zvuky. A to když zemře. Když bude chodit. Když dostane damage. A když bude žít. A také měl by přidané nové zvuky u jeskyní. A to je pro dnešní video vše. Já doufám, že se vám líbilo. A také, že vám pomohlo. A u dalších videí zatím ahoj.